Bratři milí, učiní každý jak nařízeno. Haj každý svého místa a toho neopouštěj. A retujte druh druha. Každý hesla a rozkazu dbejte. A teď s pomocí Boží. Bratře Žižko, hejtman Kuneš ti vzkazuje, že se Hračtí patrně chystají k velikému obecnému šturmu. Od Hračan na Kamenný most, z Vyšehradu na Nové město a od řeky na Poříčskou bránu. Kdyby Kunešovi, že je to léčka, Zikmund musí Prahu úplně obklíčit. Proto zautočí nejprve na nás. Tu, na Lítko. Jen vlastní po tomu rozumí. Vědejte našim, aby, kdyby bylo ousko, vyrazili z města. Nepřátelům bok. A také kusy, aby tam vytáhli. Hlavně, aby Mikuláš poslal cepníky včas. Jdi, vydej to a pozdravuj všechny. Bratři střelci, střílejte jim koně před potkáním, aby se jim rozbili šik. Bratře Žižko, nepřátelé se hnuli přes řeku a šikují se na Špitalském poli. Žižka se zmýlil. Stej se na nás, ne na Vítku.
Naši nevydrží. Je jich tam hrstka. Pomoc, Jindru, pospěšte! Je to temný systém! Proč nejdou? Už měli vyrazit!